Takže čau veselí, já jsem Gaspos a zdravím vás u tohohle druhého dílu ze hry Minecraft Survivale. Minule jsme skončili teda tady, že se teda natěžíme pár toho dřeva. Zjistil jsem, jak se těží okno, konečně už. Takže si ho teda půjdu natěžit. Tady jsme našli další uhlí, to je dobrý. Tady máme teda takhle schody. Takže si uděláme okna. Tady máme pec, tady. Jo, my potřebujeme uhlí, že jo? Jasně. Že tam dáme všechno uhlí a tady dáme dřevo. Měl takhle být. Nebo ne? Asi ne. V zombíku ukaž se frajera, počkej. Sezmu tebe mečík. Haha, jsi mrtvej. Si natěžím takhle potichu si dřevo. Nic tu nedělám, jenom těžím. Počkej. Mám málo srdíčka strašně. Takže já si vzpomínám, že se takhle těžilo. Pamatuju si to takhle aspoň. Tady bylo tohle. A tady bylo tohle. Nebo to bylo naopak, počkej. Tady bylo tohle. Tady bylo tohle. Ne, to nám vznikne, počkej. Ne, počkej, já se ještě jednou kouknu, jak se to dělá a ty to stopnu zatím. Takže já jsem tady zpět a už jsem to zjistil. Popravdě nám, to jsem nechtěl, tohle. Já zjistím, kdo to byl. No počkej, kámo, to byl nějaký creeper, že jo. Určitě to byl creeper. To je na 100%, jasný. Takže nám to zničil celý. To jsem se teda na něj naštval, hop. Ale my to opravíme i tak přesto. Stejně za chvíli už bude den, takže že jo, nám je to stejně jedno. My to stejně opravíme a stejně to uděláme. Kdyby to byla stejně ta úplně poslední věc. Hop. A kud chceš. Doslám to, takže si jdem vytěžit další. Takže zjistil jsem, že na to budem potřebovat písek. A ne, já jsem si to tady spletl s pískem. Takže, já říkám, že ty vůbec tady nic není. Co to je? What? Tady. Mám jenom dvě srdíčka. Už bychom si měli zabít někoho, protože jako já mám docela hlad, se vám přiznám. Jo, takže já mám docela jakože hlad, to budu vám hlhat. Tady máme krachtící bednu, to nebo třeba tohle, že jo. Hop. Budeme potřebovat hlínu. Tu tady máme docela dost. Že to ani jako se moc nebojím. Hop. Tak. Takhle jsme to opravili. Hlínu bychom si mohli dát do truhly zpátky. Tamhle je písek zrovna, že ten se nám hodí. Takže. Já si dělám ty profícky věcičky. Tady máme písek. Když si vezmeme písek. A nějakou ovci bychom si měli najít už. Protože jakože.
No jaká jeskyně? Tyjo, tady asi ovce nic nenajdeme. Tak. Tyjo, už mám fakt málo srdíček. Teď bych nechtěl jako umřít na hlad. To bych se asi zbláznil. Prase, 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 rychle, běž, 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 běž. Sorry, prasátko, nechtěla jsem to udělat, ale budu muset, ty vole, ono se schovalo. Aha, mám mastičko, konečně, když já mám to zombie, ale to se mi moc jako jíst nechce, takže je to jedno. Dáme to teda, jo, takže já si to teda udělám. Tady si dám ten písek, hop, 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 hop. A už se nám z toho dělá okno. Myslíme, co jsme to získali. Jo, ještě maso, takže si uděláme zatím maso. Tady si teda vydlážíme to, takhle. Hop. Tady takhle vydlážíme. Hop, hop, hop. Tady to necháme. Oh, kruci šplbí. Tak půjdeme nahoru a co tady máme? Jo, jasný. Už máme teda tohle. 4 skla, že si můžeme sem dát. Hop. Někdy jsme si můžeme vycraftit, že? Lahev, ne. Já bych si chtěl vycraftit. Ne, tohle, to budeme ale potřebovat víc. A kam jsem dal to jedno? Jo, vlastně, když já už to položím, už jsem to, chápu. Teď už můžu. Ne, chybím ještě jeden. Jeden si radši udělám z těchhletích. Nebudu utrácet zbytečně. Že jo. Už potřebuji udělat to. Takže máme jako sklad. Ještě poslední a tohle si vezmu. Tak, máme sklad, ještě stolitý stran, takže já ještě pro písek dojdu. Zatím si, než si vrátím, udělám tady to maso. Tak, já tam zatím teda dojdu. Mám dva jen srdíčka, dvě, ty voky. A já si vezmu jenom tři. Ty budou snad, nebo čtyři. Po každý případ, no, ježiš. Já si vezmu všechny. Stejně se mi to bude ještě pro něco jiného hodit. Že jo, stejně. A krucíš? Já už mám jenom kuře jedno. Rychle, mám tam masíčko, peče se mi masíčko a už mám bramboráčky. Mám bramboráčky. Tady mám bramboráčky. Sýrám, mňam, co dobrota. Aha, už tam zase tomu máme. Čtyři obobob. Tak mě se to zatím udělá, už to máme krásně vyskliněný. Už se nám sem nemůže dostat nějaký zombík. Už je to krása úplná. Že jo? Ještě bych se tam chtěl nějak ozdobit, nějakou tu střechu jakože udělat. To bychom mohli taky ještě dneska udělat. Kdybych musela těžit hodně dřeva, že jo? Máme už dva je, takže si je takhle dát. Hop. Máme další. Hop, a teď bychom měli mít poslední. Dělej. A mám poslední. A tak. Mám všechny, tohle už nebude potřebovat. Tak hop. Máme tady loďku, takže kdybychom chtěli plavat. Takže to máme krásný. Dole bych si to chtěl vydláždit. Jo, takže já si to tady vydláždím. A krucíš, počkej. Já jsem. Nezavřel dveře, to je za prvé. A chtěl jsem tohle, hop.
Já jsem tohle. Přes tady dám. Tak, hop. Hop. Jo. Takhle jsem to chtěl, schválně si to úplně představoval, úplně geniální. Takhle, tady si to uděláme jako čtyři, hop, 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 hop. Takže budeme mít toho hodně. To je taky dobrý. Já si asi vytěžím víc dřeva. Budeme mít to takový jakože barevný. Že si ještě natěžíme dřevo. Hop, takhle. Dělej, tištěš, takže máme dřevo. Chtěl bych si udělat nějaký pojištění, takže že máme dřevo, to je tady. Nový krumpáč bych si měl vytěžit, že jo? Jo, takže... Jo, takže tyčku. A vylázneme si tenhle. Aby jsme moc neutráceli. Bude lepší. To bude hlavně rychlejší. Hop, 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 hop. Kašle na to. Takhle si to tady vydláždíme. A dáme tam takovouhle krásnou podlahu, to je takový barevný. To bylo takhle hezký. Tak, tady jsem dal omylem, že jo. Tohle. Dáme pryč. Takhle bych si to nechal. Vytěžil bych si tady jakože. Toto. Takový tmavější, no. A to je jedno, to neřeším. To jsem teď, když jsem se zapomněl. Jo, to by nám stačilo. A ještě hop, jo. To nám bude úplně bohatě stačit, že? To nám vystačí. Já jsem... Když předpokládal, hop, že to bude jako takhle a že teď jako to uděláme takhle. No takhle, tady bych sem to zbořil. Takhle, tak. To bylo a takhle by to bylo jakože. Jo, to by byl docela jakože dobrý nápad. Tohle bych posunul sem. Jo, takhle to je hezký a takhle prostě jakože to má. Ještě, že bych si takhle vydlaštěl. Hop. Takhle. Hop. Hop. A hop. A doskočíme tam a takhle můžeme. Jo, takhle by to bylo úplně ideální. Jo, takhle. A tady bych si mohl udělat nějaký ten gauč. Jako, takhle. Ne. Takhle jsem to nemyslel, ty vok, já chtěl sekeru, jo, dobrý. Takhle, ne. Já to dám. Takhle ten gauč. Ho dám takhle a bude to jako tady budu jíst prostě. Jo, to je dobrý. Ještě si vytěžím dva. Budu jich mít zase šest, že jo. Chtěl bych to dát jakože... Popali, tak to již mám moc málo se mi zdá. Nebo ne, počkej, sakra. Ty vogy, ten den je taky krásky jak nic prostě. Šmaria. Jsme mohli dát stejně takhle. Hop, hop. No, jsme mohli dát takhle. To je v pohodě. Ještě se tady vytěžíme pár těch stromů. A tady je bříza. No, a co dešit? Uděláme takhle to výzdobu prostě. No, tohle už kašlu, to bych se mohl propadnout a co potom.
že tady natěžíme dřevo, uděláme to, půjdeme domů, končím to, že jo, co řešit prostě. Rychle to natěžím, pojď. Kraftící trula, hop. To byla jen jedna, to je karma. No i když já to mám ještě, že to je jedno. Co jsem takhle chtěl? Hop. Takhle. Kutíš bude zem. No, že mě neodpálil dom. Šel jsem tu. Šak. Špatky do pekel. Tady jsem takhle nechtěl, kutíš. Proč se to tam takhle dává? Ještě to mám takhle nechtěl. Což on zase ten blbej creeper od boh. Jo. Monster. Ty vole. Ne, můj krásný domeček mi odbouchl. Ne. Ach jo. To je čurák. Blbej. Mi odbouchl krásný domeček. To jsem neměl v plánu. No počkej, já až dostanu můj krásný domeček. Mě odpálil můj krásný domeček. Ach jo. Teď to zůstalo v pohodě. Jo, ještě že mám ten sklep teda, jakože. Ty vogino, to ne. Moja stra. Já se teď nasral. Nebudu lhát. Já natěžím pár břízy, pár toho a prostě sedu na to jako píp. Jako prostě píp. Nestáším to prostě. Pár toho břízy a pár tohohle. Ježmarja, mám na toho creeper takovej stek, že bych o něm řekl takovýhle slovo, teda nemůžu mluvit prostě, ale řeknu to vám to teda takovýhle píp. No prostě jakože, hruza. To je jedno. Není takovej stek. Já ani nevím, jaký, jak mám to popsat, jakože mám na ní stek. Jo, odbou krásný můj baráček. Jo, už nemám ani okna. Ty vlogy. Asi já teď přijeme. Ty vlogy, pavok, pomoc. Pomoc, help me. Jsem rvou, pane bože. Co bytci. Ach jo. Teď to budu mít zase bez okrán. Ty. Ach jo. Ten blbej creeper. Ach jo. Počkej. Ty vole, já myslím do domečku. Já bych se tím musel vzít čípy, jenže já jen nemám. Takže jsem ho zabil. A my to tady můžeme v pohodě vydělat. Doufám. Hop. Až na to. Dám to sem. Ne, to. Pič. Ach jo. Ne, já na tohle už nemám nervy prostě. Ty vogy, já už na to nemám nervy. Hajzl, to se dá o něm říct, jo. Je to hajzl prostě. Tady vyboh creeper, ne? Jo, vyboh. A jasně. Bake. Creeper, mě tady vybouch. To nebyl creeper, to byl creeper. No tak to tady takhle prostě nechám, jakože. Můžu si ještě udělat hop, pár toho. Mám na to, takže si můžu udělat dvě.
žádat dvě. Ty fucky, já jsem tak na ně naštvanej. No počkej, zombíku, no jo, ještě já tě dostanu. Ty fucky, on tak po mně, no počkej, když dostanu z něj helmu, oka. Kurusí, že od něj nedostal žádnou helmu. Je to, jak to je, tady je to. Hop, hop. O, mlčem děle, pojď, frajera. To ten loubíral celá dost. Tak pojď, frajírku. Ohoho, jak jsem to tak nám dala. Ale mám postel, viď? A tady je flečka, takže pojď samové. Pojď sam. Pojď sam. Já se to jí musím vyhnout. Omlouvám se, toto video bude takový další, protože jinak to asi nejde. Toto video bude asi kratší, že jo? Teda další. Už říkám kratší. Máme loďku. Máme asi nastavím do loďky a přepluju toho. Fuj. Dostal jsem masíčku, který si můžem upéct. Který si můžem upíct. Tady z té strany to mám taky, že? Že já to potřebuji z tady tý, takhle. Hop. Hop. A hop. Takhle. A teď bych potřeboval ty tyčky, že jo. Ještě si udělám teda ty okna. Hop. A pár uhlí. Takže ty okna. Tyčky si potřebuji nějaký výtěžit. Tyčky. Já mám jenom na tři, jo. To si děláte. Ty vogy. Když si vidíte, že budem víc tyček. Hop, tak jich budu mít navíc, ne? Nebudu? Počkej. Kde mám tyčky? Hop. Kde jsou? Kde jsou? Mám na tři. Hop. 9 by mi stačilo. Frajer se tu chce ukázat. Jako větší frajer, jak já nejseš, hele. Takhle ti to řeknu. Kurciš. Dělej. Kde spos. Ne. Zdravím, bych to nechtěl. Kruciš. Tady jsem trošku vymkla z ruky. Hop. Ty vody vybíla ty. Dělej tu paskra, kde je tady? Pojď, ještě to doděláme tady, hop. Jo, máme domeček tady, konečně. Máme. Když to nevadí, to tady můžeme mít. Okna máme tady, hop. Když to zase. No a já se teda s váma loučím, nezapomeňte dát ten like, odběr a já se teda těším u nějakého jiného videa. Čau.